know I brought these mighty warriors here to defend our reality. High above this strange land is where we'll prepare to stand against him. Galactus, the devourer of worlds. We must remember who we are. Storm. Iron Man. Mystique. Doctor Doom. She-Hulk. Wolverine. And I am Groot. Indeed. Our greatest war begins here. Now, we will explore this land, regain our powers, and reclaim our memories. Join us. Together, we will defeat Galactus and save all reality! Tak, ahoj lidi, vás tady tam u dalšího videa a je to tady z Fortniteu. A jo, dostal jsem tady tenhle ten supervoj skin. Z minulý sezóny z kapu. Super. Tak tady takhle vypadá nová sezóna 4. Vypadá superově, budeme to dělat, budeme hrát s panem Quaitem 3.1.3. A bude to napřed. A tady komik zase. Takže jdeme se podívat na Battle Pass, co to všechno máme. Takže první máme Thora, což je úplně super. Celkem pěkný padání, takže celé si to rovnou koupím. Tak, super, máme Thora. Jsme dostali jenom Thora. To vlastně taky jaký pravda, jak jsem jenom level 1. Tak potom dále na pěkná plášť, pěkná kápě. Jakém v pohodě glider. Zajímavý monitor. Potom máme nějaký challenge s kladivem. Loading screen. To pěkný replikový noční. To máme další glider, ale s jináčím obrazem nahoře na tom monitoru. Mně to přijde jak monitor, takový ty uhly monitory, ale je to uhly v obráceně. Máme výbaky. Jo, pak tady mám ten superový glider. A to je asi jo, to je emote, ano. Takový zajímavý emote, tolik se mě nelíbí. Vrap, okej. Okay. Nevím. Tady máme spray, hudbu. Jo, tak tomu. Pak tady máme vybaky. Další loading screen. Další monitor otočený. Obráceně, pak tady máme nějakou paní, tady máme váhy, banér jako pěst, tady máme ty kladiva, jo, pak máme emote k ty holcám, jo, superový emoticon, teďka se to vyplatí koupit ten Battle Pass, teďka je úplně super, taky to je pěkný, se mi líbí. Takovej, já si většinou vždycky traily vypínám, protože mě to překáží, ale tenhle ten je fakt pěkný. Pěkný, ani nedělá takový bordel, do očí. Tady máme challenge, na to je hodle perfekt, nevím, proč tady jsou challenge. Challenge, že musíte mít level 32 a vy to dostanete na 32, to je zajímavý. Ale je dobrý takový. Celkem v pohodě vrep, taková textura dřeva. Vypadá jak takový ten plast úplně. To vypadá jako zbraň, ale taková i plastová zbraň. Ten vrep to dělá. Tam je další spray, moc lidi nepoužívají. Další hudbu. Celkem v pohodě. Tady máme banner Groota. Grootovy pikexy, to vypadají dobře.
koupit nějaký klacíky. No, tak tady máme Groota. Vypadá perfektně. Perfektní textury. Všechno perfektní. Super, tady máme Citán, emotikon, Mibaki. O, pěkný glider, vypadá jak větev. Tady máme, tyjo, to je pěkný loading screen. Tady máme banner Mivala, jo, protože jsem zapomněl, ten je tohle nejdůležitější. Dobrý. Tak já tady pro takhle má tu hlavu na bok. Já jsem, jako viděl jsem nějaký film od Marvela, viděl jsem krát Iron Mana, Spidermana, ale jako všechno jsem neviděl, takže já ani nevím, jak to tam měli, takže třeba tady tuhle tu holku taky neznám. Máme výbaky. Oh, tak to vypadá pěkně, jak prší. Takže pěkný vrap. Tady to není. To vypadá perfektně. Tak tady není helina. Ale chyba už nejsou heliny. Ok. Jo, tady máme hezký blesky. Hejbaky, storm. Tula. Oh, to je pěkný. Takový nenápadný pickaxe. Ok, je celkem pěkný. Loading screen. Oh, dobrý glider. To mě líbí. Vyskám v pohodě. Spray výbaky, tady máme zase nějaký challenge emote. Čupkus. Super. Tak, můžeš pozdravit do videa. Bom. No. Můžeš pozdravit do videa. Jo. Ahoj všichni. Jo, super. Nejlepší příchod. Máme runner, máme torčku s opravou. No, my skiny jsou jako celkem v pohodě. Jo. Většina jich neznám. O, to je celkem na 93, on není na stovce. A no, pokud máme ten supravý emote. Je, pak tady máme voleteli na challenge. Jo, to je za challenge, jak to vidím. Tam jak je ten Wolverine. Jak když si otevřeš Battle Pass, tam to prostřední. No. Co? No to je za challenge, že? No. To jsou challenge, no, já se dívám. A pak tam jsou... Já už ty Wolverinovi mám. Wolverine challenge, punch karty. Kolik máme punch karty? 55. Jsem dole přebyl nějaký jednak. Víte, že Wolverina budeme moct mít až za 34 dní. Jo, super. No, tady máme zase komiks. Už tam je 12 stránek. Mm, to je prostě, že se stalo nová season. Jo. Jo, tyjo, to je nějaký malinký ta mapa, jak jsou tam ty challenge, to se hodně zmenšilo. Takže eliminace... Je to trochu menší. No, je to teďka menší. Ve Vipingu Mysterious Clow Marks, no, nevím co je. Eliminuje Doctor Doom. Bad Knife Dirty, Gas Up Vehicle. Collect Floating Rings. Doufám, že to se nebude zabugovaný. Hmm, taky doufám. Jako já jsem to tam měl, že jo? No, najdem Free Fortnite. Co je ten cup? Free Fortnite cup. Víte, když to dávno skončilo minulou sezónu. Ty si otevřeš kompete. No. No, tak prostě je furt ten cup. Ten starý. Ale oba dva tam ty kapy, ty už dávno skončily, protože tam jsou. Jo, doufám, že přidali víc těch, ne, nepřidali.
Proč nemůžou přidat víc těch prestižů? To mi tak štve. Jakých prestižů? No, abys vždycky nemohl uložit všechny. A myslím, že jich máš jenom 10. Tak místo čeho si to dáme třeba. Tak to stačí, že jo? No tak jako lepší by to bylo, kdyby jsme jako měli všechno, dobře. Jo. Je tady místo pistolky v lokru, je revolver. Super. Teďka, takže může padnout. A mě zatím padnul jenom jedno a to mě padl z bedny. Takže buď ho nikdo nebere, a nebo je na něho fakt malá šance. Já počkám, že si můžu dát nějaký perfektní kladivo. Jo, dobře. Jo, musím mít level 15, aby se mi odemkl God of Thunder. Dobře, tak já si dám svoji starou marvelovskou stíhačku. Jo. Já si dám vlastně všechno, co mám od Marvelu, to starý. Unable to join Kubajstry 1-3 party. Dobrý book. Musím se připojit. Myslím, že to taky napíše ten error. Jo, furt tady je tady toto. Doufám, že nemám za play voice chat. Ne. Já ho mám asi za play, ale ty mi nesliš. Ne, nemáš ho za play. Jo, perfektní skin. Ne, proč tady nejsou arény Dua? Proč nám nemůžou předat arény Dua? Proč? Na co? No to by bylo lepší. Mohli hrát i spolu. Prolet stíhaček. Jo, a když otevřeš mapu, tak tam nahoře, vlevo, tak tam máš, si můžeš přepnout mapu a ryby. A jo, takže jo. Updating collection, to píše, já tam taky nemám. 1000 XPček za Sniper Elimination. A 10 000 za Use a Whirlpool nebo Fishing Spot. Mm-hmm. Ok, jdeme do nové lokace. Já to tam mám šedý a ta mapa je taková tmavá úplně. Jo, mám... je taková trochu tmavší, ne? A i ta voda je, no. Jo, tam je stíhačka, tam bude hodně lidí. Jo, tady je na mapě, kde jsou. Čekaj, kde seš? Seš. Počkej, to je nějaký rozbitý ty stíhačky na mapě. Jo, jsem trochu vysoko. Jak rozbitý? Já to vidím, že ta stíhačka je tady. A ona přitom úplně někde jinde. Na mapě. Však na mapě máš několik stíhaček. Já vím, no tak tam jsou ty skady přistály, ne? Tak, tady můžeme vidět nádherný artefakt kombatky. Jo, padala mi to ten načet z nějakého důvodu. Jo, pozor, jsou tady boti, jo. V pleznu jsou boti. Jo, co to jmenuje? Poprvé změnili prezent. Po 14. sezóně. Super. Čeká, tu zachrání. A já potřebuji, musím tě zabít. Kobo. Co je lidi? Z nich vypadá. Ahoj. Ahoj. No já tady má jedno HP. Mě málem zabil. Jo, jsem... Čekaj, naštěstí jsem si vzal svoje cabbage, takže se najím. Dobrý dveře, to je takový hodně bezpečnostní. Bezpečnostní zámek. No. Chtěl bych splnit tady dva achievementy. Nemůžu, že potřebuji zabít. Ne, já musím zabít doktora Doomsday. Ten je tady. Je zase otevřený to fotbalové hřiště. Jo. Je uprostřed? Nebo kde je? Jo. Jo, tady máme... Přeboj. Další. Ani to dobrý. Kde je? Tak jsem ti toho nechal, jo. Já nevím, že mám zabíjet tady tyto. Typci. No, samozřejmě. Tam je nějaká challenge, jo, hrou dolů. Jo, a dole to je úplně stejný. Počkej, tam hodím dárek.
Dobrý, dostal. Já jsem se díval. Já jsem se do něj ani jednou netrefil. Jo, super. Tak, jo. Ahoj. Kam jsem tě odstřelil? Semka, dolů. Aha, tak tak promiň. Já si musím dát medkit. Já jsem to odpálil. Kombat letěl do prv. Jo, tak to byl dobrý save. Jo, takhle tě teďka jdu save, no. To oni fightujou mezi sebou. Takže teďka doktora doma určitě nezabijem. To jo, ty máš tady tenhle pickaxe, jo. Jo, to se tam k tomu hodí. Ty máš fakeový. Ano. tak já jsem to chtěl improvizovat. Proč mají všechny baráky tady ten zámek? No protože oni v něm bydlijou, že jo? Jo, tady máš to. Co můžeš vyhylovat? Jak se tak dívám, tak máš docela dost HP, asi zase za chvilku napíšeš lomeno dead. Ale teď jsem mu dal několik set životů. Minus kombatko, to bylo dobrý. Tady ovládaj z toho baráku. Ovládají atomovou bombu nebo co? Jo, a jak bychom zase měli na ty sem to naštívit, to nás plní challenge. My to naštívíme. Máš AR-ko? Tak máš, když tak. Nemám. Jo, zase. Už tam jdu. Tady nebyl medkit. Ty jo, já ti tam označím bandáže. Jo, tak už tě asi nezvednu. Jo, tady jsou ty. Dobrý. Jo, termálka. Scoped. Ne, to není termálka, to je aus. Scoped, assault, rifle. Počkej, co si mám. Jo, taková je i fialová, nevím, jestli byla předtím fialová. Počkej, chceš daleko. Před tebou. 20 metrů. Jo, tam. Ale tady je. Tě už ho trefil. Jo, trefil jsem ho. Byl mu 90 HP. Super, to byl dobrý. Jo, to je genius. On tam odpálí gas a neby mu to ubrelo hápka. A potom si dá medkit na podlahe, která hoří. Jsme tam pak mohli jít na challenge. Že oni mají takovou tu dobrou pušku, víš, takovou tu laserovou. No jo, to, a ty s ním, to něco, bylo, ty dát, něco to podobného to bylo, když byl ten Star Wars, no. No, jo, asi jo. Kde? Kde? Tamhle. No, pošlu překvápko. Jo, super. Tamhle. To se dobře odrazil. V garáži. Ty brďo, už ho skoro máš. Tyjo, ten ti dal shidon. Shidon. Já ho nechci trefit, on má strašně málo. Dobrý, už je knok. Tak kde je jeho kamoš? To je zajímavý na to, že měl SMGčko, tak proč klikal s tím? Kde je? Jo, tam někde až. Pašicích. Mám minus 31. Dobrý. Ty brďo, máš to? Ne, no, jsem je, mám dva. Jo, mám tři, jo, to bylo dobrý. Má to takovou pěknou animaci, když zamíříš, tak se to otevře. No jo, tak já prostě střílí tak strašně dlouho. A jo, to do toho si, jak mi to má neomezený náboje. Ono to využívá tam, ty. Co? Ale podívej, podívej. No. Jo, super. Jo, to je počkej, to já tě vyhýluju, pojď, to já tě vyhýluju. Tak. Jo, super. Jo, a má to delay 25 vteřin. Jo, super, to byla legendární bedna. No. Že to nemám prostě. Jste nechali jenom tady tuhle abilitu. Nevím. Jste nechali tady tu druhou? Ne.
Tak tam to Počkej, já ti to zjistím. dám, pojď sem, já ti to dám, ať to diváci taky viděl. No, to dobrý nápad, ať na míňčka. Jo, vypadalo tak, kdyby jsem měl Gleplar. To je dobrý na cestování. Jo, počkej na mě. To je dobrý na cestování, vejš, jak ten ti utekl. Umí to ještě něco, nebo jenom toto? No, umí to dělat takovou koulu a healuje to. No, tebe i lidi kolem toto, sebe. Jako jo, je to celkem dobrý. Je to dobrý na cestování, škoda, že to ne... O, modrej prut? Jo, to je nový item. Profi můžeš prut. Židit lepší. Banán. Jo. Dí, tak to mi padne z normálního, tam ještě fishing spot. Small fry. Uhu, co jsem spravil? Hm. Nech to snipu. A co tady je? V té zemi, jo, auto. Super. Po ryby. To mi nevěděl, to je nějaký profi prut. Flopper. 36 cm. Hop flopper, 61 cm. Jo, to můžeš sežrat. Já vím. Bricky! Kolik to je centimetr? Proč mi to nedává shieldy, když je to ano. To je jenom hop flopper, víš? Podle mě ti to dává jenom hop. Bricky, jupi! Bricky, jupi! To se dobře farmí, matro. Kolik ti to dává? 60. No. Jo, 21 cm. Small fry. Ty, to je tak přesný. Co je přesný? To zbraň. Jo, u mě jsou lidi, tak já už přestanu rybařit. Jupi. NO37, Purple Tropical Fish. Tak já budu tak nějak budu tajně utíkat pod stromama. Jo, super, mám ping 60. To se mi bude perfektně gavarit. Pozor. Ty buďo. Ty já mám taky štěstí. Teď tím skinem mám. Jo, jasný. Oj. Jo. Ne, já nemůžu s tím zatáčet. No. To je na hovno. Jo, oni to mají taky. Oni mají dvě, on má každý jednu, cože? Oni to mají nějaký rychlý, ne? No taky mi to přijde, protože já jsem to měl extrémně pomalý. Tu zbraň. Mají jo, jsem genius. Super. Top 10. Super, první challenge splněná. Takže lidi, vím, se nám asi nepodařilo dát. Už to video má 42 minut, to bude zábava to střídat zase. Takže asi zatím čus u dalšího videa. Mějte čau. Čau.